máme tady Pavla Dešmída, ahoj. Ahoj. Jak se ti líbí triola dnešní? Tak, dnešní se mi samozřejmě líbí z jednou prostého důvodu, že jsem tady poprvé s tím autem. Víceméně trénuju, zkouším, co to auto vydrží, co vydržím já. Učím se to. Vyložím se to, učím. Nový auto, povíš nám o něm něco bližšího? Já jsem do teďka jezdil s Oplem, OPCčkem, výborný auto, ale zase úplně něco jiného. Tohle je kopcový speciál, koupil jsem to z Moravy, museli jsme to celý udělat. V podstatě je to jakoby teď hodně dobře udělaný auto, ale vzhledem tomu, že poprvé jedu se sekvencí, tam jsem měl normální převodovku, tady mám sekvenci, tak teď jsem se s tím docela hodně trápil. Takže musíte se nejdřív trochu zžít? Určitě. Myslím si ještě tak jeden, dva závody, než teda opravdu to pojede jako na plný pecky. Když to budeš mít v ruce? Myslím si, že auto dostat do ruky je jedna věc a jako takový, ale to řazení prostě je zase druhá věc. A já si myslím, že až se tyhle dvě věci skloubí jakoby dohromady, tak pak to bude pravý ořekový. Co časy vlastně, i když jsi s autem poprvé, tak jak jsi na tom s časama? Jsi spokojený? No, tak já bych řekl, že jsem spokojený, protože první čas jsem měl teda jakoby v těch tréninkách hroznej, ale to jsem fakt jel, abych si ošal auto. Tu první ostrou jízdu jsem měl 1.25, tak to jsem tak nějak očekával a teď jsem se zrekl o 3 vteřiny, takže 1.22, někde absolutně myslím třetí, čtvrtý, takže jako to je celku vyhovující. No tak to je krásný, na to, že to auto nemáš pořádně osahaný, zvlášť tu převodovku. Já si myslím, že opravdu tohle z toho auta je důležitý, aby si s tím člověk zajel třeba 3 závody a pak teprve věděl, že teda, jako se mi to stalo jako dvakrát, že jsem teda vyloženě vyjížděl ven ze zatáček jakoby s mykem a než přijdu na to, jak co to auto jakoby snese a nesnese. Super, díky za rozhovor, těším se na příště. Taky díky.